Stal se minifail, omylem jsem vypl natáčení, ale určitě to video bude spojený dohromady. No vy to už budete mít spojený, ale já to budu mít úplně jinak. Já to musím tak natáčet zase. A máme skoro 300 000. OK. 71. To jsem čekal, že by jsem doskočil trošku. No, jsem nedělal. No nic. Co? Jak mě to zabilo? Jsem to předtím mohl přeskočit. Tak mám dost třeba novou obrazovku. Já doufám, že jo, dobrý. Já jsem chtěl říct, že doufám, že to tam taky nebude fialový na tom videu. Tak, šedý. 100% s fialovým, protože jsem tady viděl fialovýho cápka. Tak kdyby jsem se fakt pořádně rozkákal, no. To nejde. Nic se nestalo. Minifailík. OK, ale vezmeme si pár prachů. Máme skoro 500 000. Bylo 500 000. Ale my si zase jdeme vylepšit ten jump. Tak na jump. Já si myslím, že to tak 80, jakou to tam doskočím. Si myslím, že 80 tam doskočím. 85 jump, tak doskočím i přes tu 100. Jak potřebuju 100, aby jsem tam skočil, tak to určitě přeskočím i 80. Jak jsem říkal? Jo, 85. Mě úplně vypadla myšlenka. O nic. Aha. Jak jsem říkal, 85, nebo si myslím, že je 80 bude stačit. No, jako nevím. Ale přijde mi, že tady žádný dobrý lootboxy nejsou, ani už tady nejsou ty ghost. Jsem čekal, jako že budou. Já mám jinou milovní hrať, ale nikoho nebudu. Nikoho nebudu mátit. My jsme normální hráči, nikoho nepácáme. Tohle nebudeme dělat. No, musím 80, jestli to budu mít. No, jako chtěl bych jsem 300 000. Jo, mám to. Určitě budu natáčet i videa, kde budu i utrácet robuxy. Po her, který hraju, ale nenatáčel jsem je. Třeba Rivals, tak. Rivals, mně bylo jasný, že bych jsem bral, kdybyste byli já fanoušek, by bylo jasný, že to jsem já. Takže že by jsem hrál Rivals. Podle toho, jaký mám ten skin. No, ještě se pomoct. No, jako, nebudu to říct, jak to dám, to je jedno. No, skoro 500 000. Počkáme se na 500 000. Teď potřebujeme ještě 20 000. To by to mohlo být, jo. OK, vylepšíme si to. Ještě jednou. 81. Jo, tak to si myslím, že skočíme. Jo, to skočíme. Po těch 85. Tak myslím. Jo, tak to skočíme po 80. Pár, co mi to tak. Budu stačit tak
To ještě dvakrát nebo jednou to. A tohle je ještě to, že si to vyupgradíme a zkusíme se tam dostat. OK, vezmeme si prašule, tak si to jdeme vyupgradit. Hop. Jdeme vyzkoušet, jestli tam doskočíme. Ne. Ale teď bych jsem ukončil tohle video. A pokud byste chtěli další díl, tak dejte like a odběr. Čus!